Buďte pozdraveni, dámy a pánové, u dalšího videjka ze hry Postal 2 Paradise Lost. Takže dneska se vrhneme na další pokračování, teda budeme pokračovat ve středě, nebo spíš začneme středu, spíš lépe řečeno. Takže první úkol je, že musíme nasbírat, nebo vybrat peníze, 3000 dolárků musíme vybírat do našeho fajnového hrnečku, takhle krásně vidíte, jak největší žebráci. Dobrý no, pak tady máme další úkol, sehnat nějaký breast pump, nějakou pumpu, nevím co. Mám trochu takové nebal, ne tušení, že by se mohlo jednat o nějakou sexuální věcičku, ale úplně nevím, nebo něco s tím společného, teď úplně přesně nevím, co znamená breast, ale uvidíme, až to seženem. A pak tady musíme sehnat nějaké tři části, nějakýho tadyhle, jestli to je AC, asi jo, a prostě nějakýho AC parts, no, a prostě nějaký tři části. Nevím, jestli to má něco společného, jestli to je prostě jako nějak něco s elektrikou nebo tak něco, nevím, AC. Vím, že se nějak značí ACDC, že jo, nemyslím kapelu, ale že se nějak značí, že jo, střílají proud, tak mi napadlo, že to bude něco takového podobného, ale já nevím, uvidíme. Takže tohle vypadá následovně, že asi tadyhle vidíte v Junkyardu, jsme vlastně tadyhle, že se nachází ta první část, tak to bych asi mohl vzít, abych se vrhnul do tam toho asilu, do toho asylum, tam máme třetí, tam bych to asi vzal. Samozřejmě po cestě bych vybíral i peníze, a pak bych se mrknul na dvojku a pak bych nakonec našel tu pumpu, no. Asi takhle bych se to nějak rozvrhnul. A jinak teda, děláme teda, jak jsem si mohl povšimnout z minulé části, tak vlastně děláme úkoly tadyhle pro toho ďábla, kterýho jsme vlastně zabili, teda zdálo se, že jsme ho zabili, no. Tak v Apocalypse Weekendu, že jo, kde nám bránil v té cestě k našemu karavanu, Unchampovi. Dobrý, nicméně tady vypadá, že ty zombíci jsou s náma. Dobrý, tak jo, tak já to tady jdu prozkoumat. A tamhle jsou noviny, výborně, jak si vememe. Tak, super. Tak jo, já to tady jdu prozkoumat, hele mlíčko. Tak jo, vemu to, co tady má. A uvidím, teda kdo co tady vlastně mám hledat. Já si tady vemu ještě mapu, protože úplně přesně nevím, kde se to nachází. Takže radši to. Ale teď jdu špatně. Ale já si myslím, že to se nějak bude tam venku. Tam venku, jak jsem, jak tady byly ty psiska tam, tak myslím si, že to bude se nějak spíš tam hledal, že tady. A já vlastně nevím, co teda hledám, že jo, jestli to fakticky právě nějaký jako, nevím co, hele, tady by to mohlo být i ne, možná. Ale, jak říkám, nevím, co hledám, takže, ojojoj, vodička mě jaksi ubírá, tak bacha na to, asi to není nic zdravého. ahoj, nazdar, čau, vy jste teda pěkný, vy jste fakt pěkný, tak co teďka, blížím se, ale jo, už zase jo, výborně, tak to je dobře. Tak jo, co tady, tady to blikoce, no jasně. Aha, tak to nebude nic s proudem, to je spíš ty právě jako ty, no takhle tady to přesně, jako ty kousky těch ventilaček, tak to vypadá spíš tady to, no tak nějak bych to popsal asi, no, nevím, takže by to mělo být ono, no. Takže takovéhle tři části, jo. Dobrý, no já se tím tady napiji, když se tam zaškrtá, když to nestihnu, to už je jedno, ale napiju se stejně. Dost by mě zajímalo teda, k čemu to jako potřebuje pan ďábrík, ale co, seberem to a budeme radši držet píču, protože nechceme, by nám nic udělal chlapec, že? Vole, kladívečko, to je výborný, já vlastně ani nevím, co mám přijde za zbraně. Jo počkej, já mám všechny své vybavení. No tak to je dobrý, já myslím, že mě úplně odzbrojil, že budu tady chodit jenom tady s tím. Je konce i vestička, teď já jsem šel úplně jinudima, ani jsem sem takhle nechtěl jít, ale budíš. Tím líp. Hrníček si necháme takhle v ruce zpátky. A jak budeme vybírat, no budeme vybírat. Vybírat penízky. Jak největší žebráci, se teďka trochu to uděláme po studu. Ale to je, no hele, tady je tady Godmaster. Ale to je náš, my jsme se přece kupovali. Postala dvojku Godmastera. Sakro, tady jsou ty grafiky, nebo co to je. Jak jsme prodávali, zdá se. No to je jedno, nemám tady studovat, jdeme plnit úkolky. O, výborně, tady máme papkáníčko, životy, nábojnice, no super. Dobrý, ale brokovnice, nepotřebujeme, ale nevadí, dobrý vědět, že to tady je. Byla trošku menší zbrojnice, super, fakticky super, já jsem rád, že jsem o to věděl. No, jsem teďka na to spíš přišel, dobrý. Tak jo, paradis, jdeme teda do ulic, vyrazíme a jdeme s naší krásnou kasičkou po době hranečku. Krásného hrnečku, zdá se, že trochu odkrvé, nebo co to je. No taky nečistoty tam prostě jsou na hrnečku, nevadí, to je úplně jedno. Taky co uděláme pro ďábla, ne kurva, tak přece nebudeme mít čistý hrnky, že jo. Ale to je úplně asi jedno, jaký máme hrnek.
Dobrý, půjdem do načítací zóny. Já se ještě půjdem sem, to jistě nic no, není dobrý. Odpověď netka víme, takže dobrý. Dobrý. Tak zrovna, co tady zase bude nového? Prostě tady zase budou třeba taky chodit nějaký ty vojáci, jakože jako tomu bylo v postalu, že jo, původním. Nebo respektive ve dvojce, že tam taky se to pak postupem, že jo, už ta jako ochranka toho města víc zvyšovala, že tam byli svaťáci, pak vojáci, takhle. Jestli to bude třeba i tady, nebo tady to bude zase nějaký jináčí, tady budou spíš zase zombíci. Jako já nevím, no. Teďka by to vlastně bylo konec konců jedno, že zombíci jsou teďka na mé straně, takže mi to bylo vlastně fuký to, že jo. Ale uvidíme, no. Uvidíme, jak to všechno bude. A jak se to vyvrví, hlavně už se načtí, už by to chtělo, aby se to načetlo, je to celkem zdlouhavé. Ale já nejsem ten typ, co prostě se čeká minutu a už jsem úplně stál na prášky, jo, já to vydržím, ale netvrdím, že bys tím nemohli trošku pohnout. Takže se snaž to udělat co nejrychlejc. Pokud se to teda ovšem nekouslo, nebo mi to tady, a ne, nekouslo, výbor, už jsem si říkal, to už se to na oblibu dá stávat ty kritické chyby, jako se mi tomu stávalo. U postalu dvojky a datadisku. Jak se to zase děje? To fakt vypadá, kdyby se tam nakonec ještě zmutovaný, tyjo, že ty mám furt dochodili ty divný ty. Zamloženo, jako bych to řekl takhle. Nevím, uj. Uj, to je nějaká z... ty vole. Ten prvě asi nemůžu jít. On to pěkně zrekonstruoval, jako dost moderně. Dobrý. Tak jo, jdu se ptám normální lidi, zase, že tady nejsou zombíci, takže to dobrý. Tak jak říkám, mi to nevadilo, ale... Jo. Ne, hej. 103, výborně. Co blbneš? Proč jdeš po mně? Já tady jenom vybírám penízky, ty mi asi nepřispěješ, co? Ty asi ne, no. Do prdele, co vám všem je? Proč jdete po mně? Co jim je? Ahoj, děvčico, dáš mi penízky? A 103 doláčů, to bylo dobrý. Jo, dej mi. Ne, mi to přikazili. Já nechci, proč musíte jít po mně? Proč jdete do psího análu po mně. Ale mě to jedno, já vás vypluji tak, prostě serete mě. Já nevím proč, jestli to má něco souvislého, já nevím, s nějakýma dalšíma mýma činama, či co, nevím. Takže by ty blbci šli po mně vlastně už poprvé. Tyhle ty asi jako by svaťáci můžeme říci. Nevím, opravdu nevím, co tady po mně chtějí. Takže pojď se vem hrneček jdem dál, ale jako jak říkám, jako 103 doláčů, to je teda dost slušivý. Čekal jsem, že budu dát o dost méně. Ale jako, dobrý no, nebudu se tomu bránit, když to bude takhle rychle skákat. Mě to vlastně vede kam, tyjo? UPO Games Wonderlands, cože? A počkej, já se podívám na Mapando, kam se to vlastně hrnu, jestli vůbec jdu tam, kam chci jít. Jakože jdu? No, výborně, to jsem teda sice nečekal, ale budíš. A jsem nad tím spíš nepřemýšlel, jestli jako kam jdu. No dobrý, jdeme správně, to je dobrý, to je důležitý, co víc si přát, že? Tak vlastně půjdeme jako do té bývalé banky. Nebo respektive tam, kde jsme ničili ty počítače právě, no. Ale tady půjdeme vlastně do tam toho. To půjdeme asi ještě kousek dál, že jo. Pravděpodobně, já ještě jsem koukal na tu mapku ještě jednou. A myslím, že to není v tom stejném domě, že to není do jinde. Ale to prostě tím směrem, no. K té bance, nebo teďka už spíš PU počítače, no. Tak jo. Jo, jasně, to tady hledá, tak zase si jdem na hajzlíky, třeba tam zase bude. Když se tady aspoň vyvenčím a vemem si zase pistolku, jestli tady budou. No, tady byly pistolky, ale nevím jak teď, každopádně se tady takhle krásně vyčuráme a potřebujeme pořádně se vypráznit. Už to sobě celkem zase dlouho dusíme. Tak, dobrý. Jdem vybírat dál. Že se teda podívám sem, to jestli zase bude ta 10 Eagle není. Není, nevadí. Tak to je dobrý. Ojo, a to sekaní už zase dobrý není. Hele, nazdar kámo, přispěješ mi, prosím. Pro ďáblíčka. Pro další zombíky, víš, už nemáme peněz. Nemáme peníze na infikování dalších zombíků. Ojo, to jsme moc nepřidal, ale dík. Počkej, já jsem měl 103. Tak to mi přidal, to je dobrý. A velká blbost jsem teďka říkal s těma zombíkama, no to jsem
jsem neměl říkat přece, proč bychom potřebovali peníze, že jo, na infikování dalších lidí, když přece to, že jo, když přece zombíci můžou kdykoliv nikoho to infikovat, že jo, nakazit, takže to je nová blbost. Omlouvám se, nic jste neslyšeli, a ty vylez, a ty tam vylez. Jako myslím si, že na tyhle ty 3000 dolárku mi ty ten malý hrníček nevystačí, no. Už teď si myslím, že mám skolerovaný, když mám 215 doláčku, ale to je jedno. Taky v něm budu mít ještě trochu vody, mi to krát zrezne. Ale to je jedno. jo, mapando? Jak jsme tam? Takže máme jít furt po téhle cestě a pak tam jde zatočíme. Dobře. Dobře tedy, hele, je to ještě rybínka, ta by mohla mi taky něco nedát. Ahoj. Pojď, pořádně mi dej. Tak 400 aspoň mám. Ach, ne, nevadí. Dík, ale teď mi zatím všichni dávají, já vůbec nevím teda, jestli mě můžu odmítnout, takže asi jo, že jo, ale... Ale zatím všichni dávají, já jsem spokojen, já si nestěžuji, nicméně 312 ze 3000, to je jako, to je ještě slabotka, no, to je slabotka. Ještě slabotka, ale dobrý. No to tady pěkně zarostlý fáro, co se nechá, jo, že buštipán, to mi nic nedá, buštipánka mi nic nedá, viď, ta potřebuje sama, jako blížky. Na donutky. Ale jo, dá mi něco, mlčí, tak mi dá. No, vidíš, činí dají aspoň tu stovku, ty, ale tady ta ne, no, to bylo jasný, že jo, protože ona potřebuje, ona má sama málo, že ona taky potřebuje papkat. No to je jedno. Tak jo, teď myslím, že musím zatočit, že jo, že čičinu ne, zase mapando. Ne, mám jít tam, jo. Tak já tam půjdu, já jsem se měl zatočit, ale budíš, co ty furt děláš, ty buštipánko? Ale co tady hledá, nějaká šetejná skrýž, či něco takového, nebo nějaká jenom ulička. Ulička pro uličníky, jo, to tady hle. Skáčil jsem si to aspoň. Ne, to jdu k tomu PU, no jasně. To ne, vrátím se zpět. Vrátím se zpět a nebudu tady moc dělat chujoviny. Ať to netrvá taky věčně, že jo. Ať to netrvá věčně. Tak jo, ale jak se to musím trochu porozhlédnout, mi to prostě nedá. Když mi to nic nedá, tak mi to nedá, abych se tady neporozhlédnul. Teď musím zatočit, ne? Ne, hele, já jsem měl zahnout dávno. Já jsem trubkin se, ten asi, no já jsem tam u toho vchodu byl, že jo. Já jsem si nebyl jistý, to je ono. Mám to prohledat, nebo co ono, to já tam půjdu prohledat. Co se sereš? Ježiš, Dímoš. Ahoj. Co vy jste všichni nevím na straně, kdybo se tím vlastně přišel, co tady jsem vlastně já byl? Ne, já nevím, jestli tady byl, já nevím, já už si to pletu všechno, mi už se to splývá ty mi z cesty. No jo, tak tady to asi nebude, už jsem se to ocitl, jo, tady, hele. Trochu vůbec nevěděl, kde jsem. Tak, dobrý, hele. Tak jo, no, to asi nebude, koukám, tady ta druhá část lehká, jakože k sehnání, protože tady ty šorové mi tady budou otravovat furt. Ale 16, výborně, to je dobrý, to je moc dobrý. No hoj, ouj, všichni s nůžkami tady po mně házíte, to ne, to není moc pěkné od vás. tak jo, blázinec, ty jo, tady. O, brokovnička, výborně, skočíme do další tý. Místnosti a co tam, no pro to, levo dveru, jsem si, že ho nemůžu vzít. Ahoj. Ty jo, ale výborně, voňavky na plamenomet. Dobré toto. Výborně. Ještě jsem ho stínu skopnout, ty jo. Co víc si přát. O, počkej, je to dýmec, já jsem si říkal, tam něco leží, no výborně, dýmec se hodí vždycky. Aha, co ty tady sereš, chám, ať tě zabiju, protože bys mi zase mohl určitě na mě spáchat atentát. Ty nůžky se nedají vzít, co? Ale zatím ty nůžky už, jo? Jsou takový výzbroj nůžek, ty jo. Dobrý, hele, jo. Počkej, co to je? A co tady s tím mám dělat? Epileptik, co jim to? Já nevím, nemám shine, ale proč tam byl to checkpoint? Tam určitě bylo něco důležitého, ne? Když tam byl check point, neboli záchytný bod. Čekaj, já se podívám schválně na mapando. Ne, to jsem...
Jsem na okraji ty budovy, takže to je napartové. To nebylo ono. Ježiš, co ty tady zase čekáš, chlapče? To ne, tak já musím jít teda nějak jako dále, jít trochu postoupit, no. Ačkoliv takhle to moc nebadá, že bych... No jasně, to zase vrátím se dolů. Já musím jít do té další budovy, že co je tamhle venku teda asi. Do tady ty části další. Můžeme to tak nazvat, asi spíš jo. Tak jo, já vidu tudy má, ne? A grafická hlavička. Děkuji. Cože s bazukou, tady ta... Děvka, no tak tu... Další tady, ježiši. Já jdu rychle sem, tvoř, že se nepoletí ta raketa. Ty jdi pryč, ježiši. Tak tohle bude ještě náročné. To si ještě povíme. Naši tady aspoň mají, jsou vybavení, prostě na každý tady těch hlavičkách jsou tady prostě vybavení lékárničkou, takže budíš. To je ještě dobré, to je ještě moc dobré. No jo. Ty mají tady ty nůžky, jo jasně, no výborně. A sekerku tady mají, no výborně, řezničiny se tady budou moc provádět brzy, ale to teďka se nějak nemá moc cenu. Protože tady... Tady se bude spíš jednat o akci, než o řezničinu. Zatím má tady ten oltář, můžeme to tak nazvat. A nevím... Nevím, proč to tady mají. Nevím, co to má značit, či co. A už jdou po mě, koukám, už se sem valí ten chlapec, tak pojď. Ahoj, ale jste mi ubral, nevadí. Ještě zase tak jsme tam tak špatně, teď se bacha, jestli nebudou nějaký překvapení s bazukou. Nejsou tady překvapení s bazukou, ale mají ty dynamity. Ojojo, no tak to je vřití. Ježiši, tak to je vřití. Dámy a páni, tady dostávám silně po prdeli. A to se mi teda opravdu fakticky ale hodně nelíbí. Prostě já jsem dýmec a brzy si ho zase použijí. Ne ještě zase, ale použijí spíš takhle. Že jsem vlastně nepoužil. Tak já ti nevím, tamhle jsem nebyl vlastně. Co to tady je za řev, ježiši? Ty vole. Chuj, tak tohle bylo jen tak, kdy tady byla ta životy, tak bych asi zdechnul. No, tohle tam už číhá, já to tady musím uložit, než co jí zabiju, je tu dělku. Tak, uložím to tady. Ale ty k sakru, tak tady to bude taky dosti takový, jako akční, no teda. No teda, bude akce, co to házíš, to je flashback, dýmovnice, nevím co to má být, jo flash, to byl flash. Dobrý. Tak to je dobrý. Hele, benzínek. Výborně. Se ho nějako nepotřebuji, ale to je jedno, tak pojď. Ale ahoj, jsi psycho, nebo to jenom děláš? Ale máš nůžky u sebe, takže jsi psycho. Možná... Byl, hele. On se u toho modlí, jo? Hele, dýmoše tady máš. To ti radši odzbrojím. Ahoj. A to nic nedělá, no už jsem si říkal. A s Glockem tady, tak já to vemem to výborně, další část. Tu třetí teda, no, ne druhou jsem říkal vlastně, a to je jedno. Tak jo, super, už máme teda dvě, to je dobrý. Tak asi dám ten dýmec, protože tady už nic jiného nemám, čím bych se mohl nasytit. Tohle ještě, že to nehodila ta kráva, jo. Takže si to teďka tady radši dám, jo, už jsem teďka mohl jít mrkev. Fakticky jo, kdybych je nevypnul, tak nazdar čau, jo, že tam měla ty dynamity, no ty voho. Tak bude tady nějaký překvapení, já to tady radši uložím, protože nechci, ale opravdu nechci to riskovat, že by to dopadlo nějak špatně. Takže takhle. A doufám, že tady nikdo nebude zas číhat s bazukou. To ví, že tady bude někdo číhat. To ví, že jo, ty vole, kolik jich vystřelil, tvé, utíkej, tam vole zná. Mě to stejně zasáhne všechno, no jo. Do prdele, ještě ta jedna, strážníku. To nebyl strážník. Do prdele. Ty kolik jich vystřelil, tamhle je strážník, tamhle. Teď se znal do pohybu, ty vole, zrovna teď. No, pěkně zajímulo, ještě já jsem věděl, že se to mám uložit, ty jo, teď jsem to udělal kvůli šácky, ty jo. Dobrý, ty jo, když aspoň jednou, ty jo. No, jo, tak já musím než vypnout toho šoura, on vypadal, že byl na střeše, takže musíme si než tady zkusit nějakou vypnout ze střechy.
jako sundat. Ahoj. Tak.